Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry Euro Truck Simulator, řidiče, řidičky, hráče a hráčky u další epizody ze série Euro Truck Simulator tady na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. Máme tady další epizodu, opět jsme na Baltu a momentálně ve Finsku a pojďme se podívat na to, co povezeme. Takže máme tady betonové nosníky a sice z finské Kouvoly do ruského Petrohradu. Je to nějakých 348 km, nic zásadního, pojedeme přes hraniční přechod mezi Finskem a Ruskem, což bude zajímavý. Žádný velký vývar a navíc teda je to spěšná zakázka, takže si musíme trošku hejbnout kostrou, ať to tam dovezeme včas. Takže pojďme na to. Jedeme mým novým tahačem Renault. Takže to bude pěkný posvezení a pěkně mě to pasuje k tomu návěsu, což jsem taky trošku podle toho vybíral, ale primárně jsem chtěl vést nějaký ten náklad z té cementárky, protože my tady z té Kouvoly jedeme z cementárny a pokud odvozíte 10 nákladů z cementárek, tak získáte speciální achievement za to, takže já začínám dělat tady na tom achievementu, kdy mám odvést 10 nákladů právě z těch cementárek. Toto je můj první, takže jako ještě dlouhá cesta, ale uvidíme, já si myslím, že to je otázka jenom času. Tak. Tady hnedka se na dálnici a já si myslím, že co nevidět, bychom měli být na hranicích. Takže doufám, že to bude opravdu za chvíli. Tak, pěkně dolů, pomaloučku, opatrně. Tady doprava. No, přibrzdím. Nemusím tam vjet úplně jako huron. Ale kolik máme? 18.40, no, tak to bude... To budeme tak akorát v noci tam dojíždět. No, ale nedá se nic dělat, hol, prostě takhle to tady padlo. Tak se s tím musíme porovat. Zkouším i jako novej pohled z kamery. Dal jsem si ještě pohled ještě víc dozadu. Takže vidím dost tady do té levé strany, což musím říct, že vypadá zajímavě, že se člověk opravdu má jako větší přehled o tom, co se děje jakoby vedle něho. Hlavně vlastně se to využije v těch zatáčkách, kdy opravdu aspoň minimálně tím periferním viděním je možný sledovat, co se děje takhle po levé straně na tom autě, což je právě to místo, odkud je potřeba sledovat, jestli něco nejede. Tak. Tady je 68, tady je 80, kam jedem 68, takže si můžeme ještě možná malinko přidat. Benzínka, no tak paliva mám dost, to ani neřeším, kluci. Takže tempomat 75. A kvaltujem, tam vidím, že bude nějaký sjezd na dálnici, no a možná, no, asi nebudem přijíždět tu hranici po dálnici, to je blbost. Uvidíme, necháme se překvapit. Takhle vypadá ten náš náklad. No není to špatný, čověče. Tak, pojďme se soustředit na sjezd. Tak, zmenšíme tempomat, tím už pěkně přibrzdíme. 45. Hodíme to na 40. No a dívej se, to se nám pojede nádherně. Poslední finská zástavba a teď už se asi opravdu blížíme ke státní hranici, myslím si, že už to tam vidím i na minimapě, na navigaci. Tak, pojďme si tady pěkně snížit zase tu rychlost, DHL-ko, super. Tady ještě vedle poslední čerpací stanice na finské straně, no a tak, pojďme už tady brzdit. My tady vlastně opouštíme schengenský prostor, opouštíme tady i Evropskou unii, proto takový teatry, proto tolik těch pasových kontrol a celních kontrol. No a tento teprve bude odbavovaný, takže my máme čas ještě. Tak co, máš to v pořádku? Kluci, pusťte ho.
ať se tam dostaneme my na řadu, na těch nosníkách tam nemáte co kontrolovat, ty brďo. No ale nedá se nic dělat, pojďme, pojďme. Pomalu. Tak, zabrzdíme, vypneme motor. A počkáme, až nám to kluci zkontrolujou. Jo, za mnou se dělá pěkná kolera těch aut. Aha, už jsme zkontrolovaní, tak jedem. No, tak to byla vlastně finská celní kontrola, celní a pasová, nevím, jak se tomu říká u náklaďáku. A teď nás čeká vlastně ruská kontrola, tak. OK, takže to jsem si pustil tady stěrače. Tak, a tady je teda víc těch kontrol, což je super, takže tady si můžu vybrat, kam najedu. Aha, jo, skoro jo, ale do toho správného směru, já jsem blb, jel do protisměru. Tak, pomaličku. Tak, a jsme tady, brzda. A pojďme počkat, než nás kluci zkontrolujou. Tady jim to možná bude trvat trošku díl. A tak nebylo to zas tak hrozný, čověče. Odbrzdíme, hodíme dvoječku a jdem. Máme tady 266 km, takže ještě jako štreka. Odpočívat nebudem, normálně to tady prolitnem a hurá vstříc lepším zítřkům, jsme v zemi, kde zítra již znamená včera, takže tady se bude určitě na co dívat. Nechtěl bych teda štěkat jako na prázdnou boudu, ale myslím si, že čekám, že to tady bude zajímavý. A tady tento tady zkoušel co, policajti, OK, tady se hraje asi na předpisy, že? Zařadíme se tady za tyto. Tady je co? 20. Aha, tak tomu rozumím. Už tomu rozumím. Ale předpokládám, že teďka začnete zrychlovat, ne kluci? Jasa, to je prostě, to, takhle se mají dodržovat pravidla. To je ono, takhle to prostě má být. To bude 80, 70, OK. Hele, tam jde vlak, nekecej, pěkný, čověče. Tak, máme to 27 km do vykládky tady v Petrohradu, takže opravdu už kousek, možná trošku už stáhnu tu rychlost. Tady budeme stejně sjíždět doprava, takže pojďme si tady pěkně najet a my míříme s betonovými nosníkama někde tady k Petrohradu, já nevím, asi tady budou něco stavět nebo co. No a samozřejmě divíte se, že hraje hudba, možná ne, ale my vezeme urgentní zakázku, měla vlastně ty tři trojúhelníčky, no a to je vždycky s hudbou, to je vždycky s hudbou. Tak, ještě si trošku zpomalme. A tam už je vidět cíl dnešní epizody, cíl dnešní výkládky, takže pomaličku. Tady hlavně to nepřevrhnout, když už jsem ujel těch 400 km, tak bych to tady nerád na posledních desíti zhodil. Tak, nic tam nejede, takže můžeme jet úplně na pohodu. Tak, už to vidím na konci, kruháč a ještě jedna odbočka. Možná ta odbočka je taky kruháč, to teďka úplně neodhadnu, nevidím, ale viděl bych to nějak tak. Tak, toto je ten kruháč. Tak, pěkně, oběrem to. Pomalu, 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 kamaráde. Tak, takže
To máme a já... Ne, tak je to odbočka. Já jsem si říkal, že to taky je kruháč, takže to je odbočka. Pojďme si už hodit blinker. Ať je to z dálky už všem řidičům jasný, že tady jedeme my. Tak, ještě kousíček. Už mě to ukazuje 0 km. Takže to už je fakt jako... Za dveřma, tady to je, už to vidím. Jest je tady, ryzy do brku, já jedu proti směru, nekecej. Tak, šup. Tak, pojďme vykládat. A máme to vynikající, takže to bylo vynikající. Betonová džungle, to máme jeden, první z deseti, tak jak jsem říkal na začátku, to je vlastně achievement, že máte z toho dovést 10 těch nějakých betonových zakázek, já mám první, no a 8287 euro výdělek, jsou na 42. úrovni a už je tam kousek do té 43. Nějakých 1250, OK, tak to bych mohl možná příště dát, uvidím to, ještě se rozmyslím. Otázka je, co v té příští epizodě vezmu za tahač, ale tento byl povedený, tento se mi líbil. Takže pojďme s tím odjet, no každopádně, díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn, no a já se budu těšit u nějaké příští epizody tady z Eurotruck simulátoru. Na kanále Krobot, takže mějte se fajn a zatím čau.